tak malinká loď. Tak, zkouška zvuku, jestli to běží. Mělo běžet asi v pohodě. Tak jo, takže konec zkoušky a jdeme na to. 3, 2, 1. Ahoj mořeplavci a mořeplavkyně, my vás zdravíme z Mazurských jezer, z plachetnice Kapitán Ás. Máme tady po plavbě a mám tady kapitána Juru, kterého jsem byl na lodi, a máme před sebou další část mini podcastové série 3 námořní nebo 3 vodní otázky pro. A ono je to jako moře tady v podstatě skoro. Takže Juro, já bych se tě zeptal, a známe se už vlastně poměrně dlouho, nebo poměrně intenzivně, spíš než dlouho. A já bych se tě zeptal, a ptám se úplně všech, ty ses mě ptal, stejně jako se všichni ptají, jaké otázky budou. Otázky se prostě dopředu neříkají, protože to není autentický, nicméně první určitě tušíš, jaká je tvoje první námořní nebo první vodní zkušenost, kterou si vybavíš úplně. Vodní, ale z lodí. Jako, no. S lodí, spojenou s vodou, s lodí, ano. Já z nějakého důvodu mě lodě a voda táhne prostě od jak živa. To je můj živel prostě v tom fičím a jako nedá se to vysvětlit. Je to tam. Jako, jo. Moje takové, jako jenom asi úplně první, která jsem se tak vzpomněl, jako může být trošičku zajímavá, nebo možná vtipná. Bylo by 10 let, rok 88, naši po těžkém boji vybojovali jako cestu do Chorvatska, tehdy to byla vyprava, že? Prostě žádné dálnice, nic, Škoda 120 a tak. 3 dny jsme tam jeli. No a nádhera, já jsem byl fascinovaný těmi loďmi hlavně, jo? Takže moře se tam jako valili, jsme se plácali. Bydleli jsme v soukromí, prostě v podnájmu v soukromí, u místních obyvatel. No a já jsem tam prostě pořád obdivoval ty lodě a jsem jako chtěl na loď a pak se stalo asi po 2 týdnech, co jsme tam byli, tak místní měli dceru 18 letou, která jezdila takhle na Zodiaku s 5koňovým motorem a tak. A ona řekla, že by mě teda vzala. No a tak jako že jo, ale že táta pojede se mnou. Jasné, no, tak super. Tak já jsem byl nadšený, to bylo něco úplně úžasného. A byl to Gradac dole. No a no tak jsme vypluli, tam prostě jezdili, kousíček dál toho pobřeží a trochu se zvedl vítr, rozvlnilo se to tam, já nevím, ty vlny nebyly bůhví jak velké, nicméně foukl vítr. A té kočce, Olivera se jmenovala, uletěl klobouk, a takový obrovský svám a uletěl. A já jsem prostě vůbec na nic nevál, já jsem prostě tam hned skočil šípku do té vody a plaval jsem pro ten klobouk. A to teda jako trochu mě překvapily ty vlny, že jsou takhle velké, jo, že se hůř se plaval, nicméně prostě zvládl jsem to bez ztráty kloboučku, vzal jsem klobouček, prostě doplaval jsem normálně s kloboučkem k tomu Zodiaku, pomohli mi dostat se nahoru, klobouk zachráněn, nicméně já jsem nechápal, proč oni se tak jako tváří vyděšeně oba dva, jako, a obzvláště otec, ten jako o tom doteď mluví jako o hruzostrašném zážitku, kdy viděl, jak prostě jeho syn se topí někde, jo, ale já jsem se netopil, já jsem tam prostě skočil, zvládl jsem to doplavat, no nicméně samozřejmě byl to lehce nerozum. Ale jako dopadlo to dobře a říkám mi teďka po takových letech tata jako vždycky na to vzpomene, tak jako, že to byl hruzostrašný zážitek pro mě. A moment překvapení obrovský, že to nečekal. No, nicméně mi to přišlo naprosto přirozené a to byla moje poprvé, co jsem vyplul nějak jako na moře. Jo. A byl to obrovský zážitek, bylo to nádherné. No. A potom jakoby v podstatě dlouho nic v tom dětství, byť jsem potom pořád toužil, tak jsem se nějak nedostal k jachtingu, který mě obzvláště tahal. No a vlastně až potom ke konci výšky a po výšce jsem začal jezdit řeky. A jezdil jsem asi 10 roků řeky, i něco divočejšího a tak dál. Nicméně pohled na plachetnice vždycky to bylo moje. No ale prostě tak nějak se to semlelo, že jsem se k tomu vlastně nějak navážno dostal až v roce 2018, 2019, že jsem si udělal VMPčka na jezera, začal jsem jezdit právě nějaké ty přehrady, jezera, malé lodičky a tak dále. A moře, to jsem začal v podstatě teprve před rok a půl, necelé 2 roky. Tak k tomu se ještě dostaneme. No a takže jsem,
Ano, Jasně. ano. Tak tomu se ještě dostane. Super. Druhá otázka souvisí o tom, o čem jsi mluvil před chvilinkou, právě, že tě takhle okouzlily jezera a řeky a my jsme teď asi shodou náhod, ale náhody neexistují, na Mazurských jezerech. Mazurské jezera jsou podle mě pro český námořníky nemoc známý, protože jsou relativně daleko. Každý je zná, že Mazury existují, ale jsou relativně blízko samotného Baltu. A co tě tak nejvíc na nich jako okouzlilo? V čem jsou ty Mazury třeba pro tebe osobně tak specifický a v čem jsou obecně specifický z hlediska plavby tady na těchto jezerech? No, jako ta příroda tady, jo, ta krajina, ona má něco do sebe, má svoje kouzlo, dokonce i teď přes to leto, když je tady fakt jako plno, jo, je tady strašně moc lodí, tak prostě ten ráz té krajiny je takový, je to hodně blízké tomu, co je třeba u nás. Já pocházím z Bohumína, ze Záblatí, jsem hrdý na to, že stejně jako Richard Konkolsky ze stejného místa a znám stejné rybníky a vlastně ten ráz těch rybníků, na kterých už je teda zakázané prostě se plavit, ale ten je podobný. Jo? Já jsem vždycky tam chtěl mít loď a plavit se. No a to nebylo možné. No a tak ono asi tady mi to prostě připomíná tady tohle, jo, i to, co já mám rád, kytaru, oheň, prostě stanování, jo, no a tady to všechno prostě jako je, jo, a pokud jde o ty plachetnice a o to plachtění tady, tak tady je to takové jakoby svým způsobem jednodušší než na moři, jako dalo by se říct i bezpečnější, když o tom se dá bavit, protože ten břeh je všude blízko. Jak je problém, píchnete to na břeh, což jsem mimochodem si zažil tady. A má to teda ten vytahovací kýl, vytahovací kormidlo, spouštěcí stěžeň, závěsné motory většinou, což je rozdíl oproti těm námořním, takže to je specifikum. V něčem je to lepší, v něčem horší, ale výborné je to v tom, že se tady dá prostě nasednout na ten břeh a můžeš si vlastně, máš takovou volnost, můžeš si prostě zakotvit, jako nasednout kam chceš. Prostě, a má to i charakter, já mám jako celkem rád i vlastně tady tu polskou jakoby žeglarskou naturu, oni jsou prostě v pohodě, jo? Oni pomůžou ti vždycky, jako cítím se tu mezi nima dobře, i v tom kraji se cítím dobře, je to tady takové pohádkové, no? Prostě je to hezké, no? Jakoby, vlny tu nejsou, je to poměrně klidná hladina, i když je silný vítr. No a jako je to obrovská plocha, na které se dá měsíc plout, na které se dá měsíc normálně plout. A to se asi moc neví. A další věc je, ano, oni jsou propojené, jsou to obrovská jezera, je to nějakých 42 nebo tak nějak jezer, z toho 12 velkých a propojených. Buď to přirozenými průplavy, anebo prokopanými kanály. A vlastně tady použiješ jak jachtařské umění plachtění, tak i vlastně jakoby dovednosti, které potřebuješ při plavbě na řekách, na kanálech a tak dále. Jo, takže to tady takové rozmanité, ale asi ze všeho nejistá atmosféra, no, tady taková příroda. No. A jako cítím se tady prostě dobře. Jsem tu po třetí a... Jo. Musím s tou souhlasit, musím říct, že mě hodně překvapilo ta rozlehlost těch ploch. Jediný rozdíl vlastně, který to má třeba od severských končin v oblasti třeba archipelágu stockholmského je, že je ta voda tady opravdu sladká, ne slaná, ale tou rozlehlostí si to opravdu jako nezadá. Opravdu se tady dá měsíc poznávat a člověk bude moci pořád jako proplouvat někam, určitě, no. Tak a třetí otázka souvisí, je taková jako na tělo pro tebe určitě, protože samozřejmě při plavbách, a máme už za sebou společných pár plaveb, si lidi hodně povídají. Já znám trošičku něco o tvé osobní cestě a to je určitě taky samostatná kapitola, ale vím, že se otužuješ a že se potápíš a že vlastně kdykoliv tě nemůžu najít, tak hledám bojku někde v blízkosti břehu, kde tě vyčuhuje hlava. Mohl by si něco říct o téhleté cestě k tomu otužování, protože tohle je opravdu, a hlavně mě na tom překvapuje, že to pro tebe není vlastně chvilková záležitost, ale že i když jako
prospěch, tak prostě víš, že ať má voda 5 stupňů nebo 25 stupňů, tak v té vodě tě člověk vždycky najde, a hlavně pravidelně, a je to minimálně 2krát denně. Co to je za cesta a co to je vlastně za metoda, kterou ty používáš? A krátce. Krátce. Je to meditace. Je to meditativní jako způsob, jak to potápění, dokonce i plavání. Jo. Objevil jsem takovou formu klidného kraula, který vlastně působí fakt meditativně. A obzvláště ta ledová voda, dělám vlastně Wim Hofovu metodu, která už je teď i různě zavrhovaná a tak dále. Jo, to je úplně jedno, mně prostě to vyhovuje. Jo. Jsou tam dechové techniky a je tam ten chlad. A to za všeho, prostě ať to je jak je, vždycky mě to přeladí, sklidní. Já teda jsem člověk, který možná nevypadá, ale jako mám poněkud hyperaktivní mysl a až nadbytečné napětí emoční. A ta voda, to je něco, co mě dokáže prostě sklidnit, přeladit do alfa hladiny. A naraz člověk jako si říká, uvolní se a cítí ten prostor a cítí tu volnost a cítí svobodu a to zvláště ledová voda je prostě super. No a začal jsem zkoušet to potápění a to prostě potápění na tu dechovou zádrž, to je podobné. Jo? Ten klid, jako jsem úplně na začátku, ale chci v tom pokračovat. A děláš to i na pevnině, tyhle ty metody, když se... Furt každý den, v podstatě, i když už nic jiného, tak aspoň ledová sprcha. Jako. Ale já jsem skoro každý den ve vodě. Tak jo, děkuji. Já věřím, že by to bylo na dlouhý povídání, ale cílem je, že tahle ta série je mini podcast, takže je krátký. Tak ať se ti krásně pluje nejen po vodách, ale i životem. Tak no díky, pěkně. Dík. Zase někdy na vodě. Vy taky se mějte pěkně. Ahoj. Jo. A někdy se zase uvidíme. Jo. No, vidíš, jak to šlo pěkně. A že se vejdeš i do příďovky. Tady je malinka. Jo, dobré.